byla tady jedna slečna a ta se po mně úplně živelně vrhala. Ale že by takhle někdo úplně se vrhl, tak jasně, tak pokud by to nebylo nic jako násilného, tak si myslím, že bych to dokázala ustát. Jestli má někdo chuť skočit, tak já si s tím snad poradím nějak. No. Ateliér Zlaté labutě dnes už nestojí a tak byl den otevřených dveří v pražských Bylích poslední šancí si je důkladně prohlédnout a dokonce si odnést i památku na hlavní hrdiny oblíbeného seriálu. Úplně úžasný, my už jsme tady po druhé s dcerou, tak moc se nám to líbí tady. Dneska jsme byli překvapeni tady, že máte herce, takže to nás velmi potěšilo. A co bylo skvělé, dověděli jsme se, že vlastně seriál bude mít 58 dílů. Určitě jsme nadšení, že tady prostě vidíme i herce a tak, i prostředí. Herce jsem viděla poprvé, takže úplně mě to jako překvapilo, že i vlastně v té televizi, když mají jako ty masky nebo takhle, tak vypadají jako stejně. Vzhledem k tomu, že jsou to fanoušci seriálu, tak tady panují jenom úsměvy a dobrá nálada. Jo, jsou ty fanoušci jsou moc takový spokojený a příjemný, usměvový, takže to je to příjemný dneska tady být. My jsme se vlastně s Petrem po roce a půl téměř setkali dneska poprvé takhle na dlouho a takhle na blízko, protože jsme s Petrem neměli jediný obraz, protože Petr byl prostě u sebe v zázemí a v kancelářích ve vyšších patrech a my pracující třída jsme prostě byli v těch patrech nižších, takže to se nedá nic dělat, taková... i když tu máme výtahy. Ale taková byla doba, nemohlo se jen tak míchat, sociální vrsty se nemohly míchat. No, jsem naposledy tady v tomhletom oblečení, takže si to třeba vychutnávám. A je to taková nostalgie, no, jsem tady naposledy svojí sestřičkou, takže myslím si, že si to užijeme. A tohle už je vlastně taková jako taková příjemná tečka, protože už člověk netočí, už tady opravdu jenom přišel prostě rozdávat podpisy a fotografie a je to... Je to prostě dobrá satisfakce po tom ročním natáčení. Jsou strašně skromný, vypadají strašně skromně a strašně krásně. Samozřejmě pán je fešák a paní je taky moc hezká, jsou vlastně od nás z Moravy, my jsme taky z Moravy, takže máme spolu, jako máme k sobě blízko v tomto smyslu. Kdyby náhodou přišel nebo přijde, může se to ještě stát, nějaký velmi emotivní fanoušek skočil vám okolo krku, jak byste reagovala, byla byste s tím v pohodě? No, nutno říct, že se mi párkrát stalo, že se ale někdo upozornil, zeptal se, jestli mě může obejmout. Já jsem se zeptala, jestli ten člověk nemá nějakou nemoc, že by to na mě nepřinesl náhodou. Řekl, že nemá, tak jsme se objali a všechno proběhlo v pořádku. Ale že by takhle někdo úplně se vrhl, tak jasně, tak pokud by to nebylo nic jako násilného, tak si myslím, že bych to dokázala ustát. Jestli má někdo chuť skočit, tak já si s tím snad poradím nějak. No. Neodbytnou faninku jsem zatím nepotkal, vždycky jsme to nějakým způsobem zvládli a zakončili. Dobře. Byla tady jedna slečna a ta se po mně úplně živelně vrhala. To je pravda, to se mně nestalo, ani se slečnou, ani s pánem, ale mám pocit, že tak ty diváci odpovídají tomu seriálu, jsou takový prostě pánové, slušní. Pánové tě velmi chválili, že jsi štíhla. To je pravda, jeden mi řekl, že jsem nejkrásnější, to je tak, až tak mi to špitl, aby to neslyšela manželka. No, dostala jsem tady od holek z fanpage Mašková kraluje. Je takovouhle krásnou labuť, kasičku, metličku, řád zlaté vařečky, jo. Pak se mi tady v téhle taštičky objevily nějaký špatný autogramy téhle paní. To vůbec nevím, proč to tam teda je, ale mám to tady. Tak a pak tady mám dopis, který si otevřu asi až doma. Já jsem nedostal nic, já jsem asi zlobil. Já jsem taky nedostala nic, ale dostávám spoustu hezkých zpráv aspoň. Tak. A jak se tady líbí dětem, koukáte na seriál celá rodina? Musí, že? Musí. Znáš labuť? Ne. A líbily se ti tady třeba nějaký hračky? Jo. A co se ti líbilo? Auta. Já mám z toho hrozně dobrý pocit a upřímně jsem nečekala, že sem přijde tolik lidí, jako vystřídalo se jich tady jako hrozně moc. A reakce, no tak někdo se stydí, někdo je šťastný, někdo je dojatý, někdo zas ne, někdo to chce mít rychle za sebou, někdo zase tady chce zůstat. Ty emoce jsou různorodý. Já kdybych byl v roli diváka, který se může přijít podívat do ateliéru, tak bych se nevrhal po hercích. Ale mě by zajímaly ty kulisy, ty desky, ty
pokladny, ty věci prostě všechny a zkoumal bych to. Já taky no, já bych asi víc než na herce bych sahala po předmětech a po materiálech, z čeho je jak vyrobený, jak je to přilepený, jestli to je dřevo nebo je to kašírka. Asi bych, já nevím, zkoušel, jestli funguje výtah a jestli všechny ty věci jsou funkční, jaký mají, no jako jak porovnával bych asi s tím, jako jak jsem je vnímal samozřejmě v tom příběhu, v tom kontextu Kučerových v televizi. A myslíte, že by vás něco tady z těch věcí překvapilo tady, kdybyste teda jako ten fanoušek přišla? No jistě, tak by mě překvapilo, že výtah opravdu nejezdí, pak by mě překvapilo, že těma schodama se nedostanete nikam a pak by mě překvapilo, že vchod Bílé labutě je na staveništi. No, jsou velice příjemný a moc rádi jsme na ně koukali. Vždycky doma po seriálu se snažíme tak nějak předpovídat, co asi bude dál, ale moc jsme se netrefili. Diváky zajímá, jestli Kučerovi budou hrát pořád jako ty hry, aby oddálili ten sílící tlak nebo udělají nějak něco radikálního a uvidíte, bude se přeostřovat a zajímavé podle mě na té třetí sérii je to, jakým způsobem vlastně ta rodina buď se semkne nebo budou vystupovat jako individuality a budou myslet na sebe nebo prostě na ten celek té rodiny, to si myslím, že je na tom to nejhezčí a nejzajímavější.